Ahoj děti. Na straně nadepsané H2 se ještě jednou podíváme do prvního cvičení, a to na poslední interaktivní cvičení, které nám tady zbývá. Tak máme tady předložku se slovem, víme, že to čteme dohromady, pojďme všichni s mámou. A toto předložkové spojení složíme. Tak jaká je tady předložka? Co? Potom je mezera, když to píšeme, tak mezi předložkou a slovem necháváme místo a slovo, se kterým to propojujeme, je mámou. Má, dlouhé a, mou. Má. Teďka je ta dvojkytička ou, ta se skládá ze dvou písmen. Složili jsme spojení s mámou. Jedeme dál. Aha, takže někdo říkáte za jámou, ale tady není tolik písmen. Tohle vypadá za jámu. Takže předložka, tentokrát je slabika, za, já, mu. Ano, složili jsme za jámu. To je sako, jenže tady je v, takže v saku. Předložka saku. Sa ku. Dobře, další spojení za námi. S čím? S notou. Dobře. Tak, předložka. Ano, děkuji za nápovědu. A teďka notou. No. Tou. A zase, tam bude to ou. Složili jsme spojení s notou. Ke komu? K nule. Takže mi pomalu diktujte. Aha, dál. Nadiktovali jste mi postupně po písmenech spojení k nule. Když to čtu, tak to musím přečíst dohromady. Aha, ne na autě, ne. To ještě bychom nedovedli. Na auto, nebo možná na autu, uvidíme. Takže na au, dvojkytíčka, to nebo tu, to nepoznáme. Takže to tam bude určitě. Tak, co tam mám dát? Výborně, na auto. Tak, ale i na autu by bylo taky správno. Tak, o kom? A tohle zvládnete, já poslouchám. Složili jsme o šále. Kamže to hodíme? A poslouchám. Složili jsme do koše. A teďka zase slyším dva názory. Na kolo nebo na kole?
Tak uvidíme, co bude správně pro toto doplňování. Takže předložka na. Ko. Tak a pro co se mám rozhodnout? Lo nebo le? Většina říká le. Na kolo. Ano, e tam nedrželo, ale bylo by to také správně. U čeho? U pole. Diktujte. Ani jsem to nestačil skládat. Tak, a Agátka nás chválí. Výborně. Takže v prvním cvičení jsme už zvládli opravdu úplně všechno.